Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit, že mám konečně nové náramky. Odkaz najdete v popisku videa. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska zase u Simíku. Je to po delší době, po hodně delší době. Ale je to kvůli tomu, že vlastně jsem nevěděla, co tady mám vlastně svým způsobem dělat. Jasný, pořídila jsme si kočičku a pejska, co si tak vzpomínám naposledy, vyrostla nám dcera. Ale už jsem vymyslela problém, proč mi nechtěli ty dva vedle sebe spát. Oni totiž nebyli ani přítel s přítelkyní, jakože nebyli pár, ani nic jiného, takže oni byli svým způsobem furt jako spolubydlící, když to tak řeknu, tak proto u sebe nechtěli spát, protože jejich jako flirtující nálada, jak máte kolinku, jak máte přátelství a flirtující, tak byla nízká, takže proto mi nechtěli u sebe spát, takže aspoň jsem to vyřešila. Budu doufat, že vlastně teďka po tu dobu, co budu hrát, tak mi vyroste kočka s pejskem. Ale zatím to jsou samozřejmě malý dva prckové, že jo. Škoda, že tam není i nějaký takový mezistádium, jakože by fakt pomalu rostly. Škoda, no. Jinak vlastně dcera teďka bude poprvý do školy, co tak si vzpomínám. Myslím, že ještě nebyla ve škole. Jasný, trojkařka ještě nebyla. Mám noc, takže počkáme na ráno a půjdeme do práce a do školy. Budiš, nějak máme teda probuzenou domácnost, dcerka myslím, že jsem dala jí dělat domácí úkoly, ale taky samozřejmě, když jsme zjistili, že ještě nejsou spolu, tak bychom je mohli požádat o ruku a zkusit udělat obřad. Zahrát vlastním tělem. To tam dřív nebylo, to si nespomínám, že by tam bylo. Možná třeba byla nějaká aktualizace, samozřejmě ona nechce, protože hraje hry. No tak to zkusíme dát ještě jednou. Ty nikam nechoď, takže se ti zastavím. A zahrát vlastním tělem. Nebo pokud to tam bylo, tak jsem si nevšimla. Víte, jenom obejmutí. Jsem čekala, že to bude teda něco víc, tak nevadí. Stát se samozřejmě nejlepšíma kamarádama a já chci samozřejmě jako požádat o ruku. Ale asi to tam očividně... Jo, už to tam máme. Super. Samozřejmě mohlo by to být trošku víc romantické, ale bohužel. Třeba bych to mohla udělat v té zimě, ale komu by se tam chtělo klečet v zimě, že jo? Bez sněhu. Mě teda ne. Jdem se nasnídat. Že jo, za chvíli, no, za dlouhou dobu jdeme teda do práce, ale tak... Toast s vajíčky. Pro vegetariány super. Teda ona už vařila? Ne, to bude za chvilku zkažený, takže super. Mamka si bude zatím mít. A jo, taky bych ho mohla dát vykonat potřebu venku. Vlastně, než jsem začala hrát, tak mě vlastně povýšili. Jsme konečně už 9. úroveň, za chvilku budeme 10. A co potřebujeme? Robotiku a strojit počítačový čip. Do práce na šebe 12, takže uděláme počítačový čip. Absolutně, opět nevím, kde to bude. Počítačový čip, ha, mám to. Čekala jsem, že budu hledat Dale. No, kde je dcera? Ona mi zmizela. Jo, ona je tady. Úkol jsme udělali, potřebujeme dvě úrovně. Co, prosím tě, chvilku počkáme. Taky bychom se mohli, že jo, takého by si do školy nic, no, tak nic nestihnu. A jestli bych nějak tu svatbu neprodlužovala, asi, a asi bych to udělala hned tady, že já si nepamatuju, kde je ten svatební oblouk. Svatební oblouk, ten je pěkně hnusný, ten ne. Tohle je taková ta klasika, že jo. Dáme bílej, nebo modrej, světle modrej. Bazén je pěkně zelený. Ne, necháme asi tenhle, ten myslím, že jiný tady ani není. Tohle bychom se sem taky mohli dát, to jsem úplně zapomněla. Něco ještě bychom se mohli dát pro tu holčinu, třeba pro lejzačky, že jo. Proč ne, ať se tady nenudí. Sice ona se asi nenudí. Smíčky, jo, dobře, ty už batole nejseš, takže to nepotřebuješ. A možná bychom sem mohli dát houpačky. Jen tak. No, ona půjde do... Za 24 hodin musíte zaplatit své složenky. Ano, prosím. 9000, ježiši. To není ani moje snad výplata, abych řekla. No jinak, já je asi převlíknu teda do toho... Do... Tak, tady je nepřevlíknu. Kde máme skříň? Tady. Převlát Simíku, změnit oblečení na... Společenský to vážně máme tohle. Dobře, dcerku tady nemáme, nevadí. A jako on má tohle?
tohle je lepší. To je klasický domácí, to si myslím, že jsme mu dali i my. A samozřejmě vzít si... Jo, nebudeme tam mít sice mamku, ale to vůbec nevadí, si myslím, když to bude taková jako rychlovka. Jít do práce. A, super. To tam má kozy dobrý, no. Samozřejmě to urychlíme, že jo. Řeknou si svý sliby. Romantika. A nahrou tyhle ty šaty celkem slušej, ty jo. O, jako romantické. Ne, nemůžu se stavit, jdu za chvíli do práce. třeba tady je strašná škoda, že se vám rovnou jakoby nezmění ty příjmení, no. Bohužel. Ty jdeš do práce a ty nejdeš do práce, dobře. My jsme chtěli charisma a dovednost na maximální. Bohužel, jak je zima, tak on tam moc dlouho nevydrží, takže stále budeme u charismatu. Procvičovat řečení a prostě musíme asi počkat, než ty dvě holčiny nám přijdou. Tyhle ty dva chrápou. Jeden chrápe, druhý ne. Sofie ze Starla. Tohle je můj pes, jo. Dobře, já jsem čekala, že to bude něco lepšího. Dáme přednášku o pití ze záchodu, protože je to pěkně nechutný. O, furt to obličej je taková ošklivá, ale tak je to celkem hezký pes, no, takový průměrný. Ale myslím si, že dobrý. Mluvit dáme asi, aby jsme měli lepší s ním přátelství. Možná. A pak bychom ho možná nechali tou holčinou, co vlastně máme tu dceru. Tak bychom ho mohli vycvičit. Sice ona teďka ještě jako cvičit nemůže, ale bylo by to super. Tím pádem teďka nikdy by neměla vyrůst i kočka. Samozřejmě musíme mít ty pelíšky, protože tohle už je na toho psa malý. Tohle už je malý. Nečekala bych, že to bude až tak velké. Dáme sem křečka. Tohle vyměníme. Sem dáme křeču. A pro kčíču. To dáme sem. Možná bychom mohli, pokud se to vejde, dát to i sem do pokoje. Co jako ono se to sem moc nevejde, což je škoda. Jo, takhle by to možná šlo. Neřekni mi, že jde zase do záchodu. Snad ne. Možná bychom mohli objevit jeho... Já vím, že má poslat na lov jasný kartáčovat ho můžem. A takže má asi nějaký lovecký schopnosti, jak typuju. Agresivní lovkyně je huňata, jasně, proto se musí česat. A dcerka se nám vrátila, uděláš asi domácí úkol. Ne, tak bych nejdřív na záchod, usprchovat se a udělat domácí úkol. A pak se budeš starat o psa. A s taťkou se budeme starat teďka o psami. Poznat, obejmout, že abychom měli dobrý s ním kontakt. Kvůli všemu vlastně, aby nebyl agresivní k nám a tak. Možná bychom mohli s tím dát i krátkou tu procházku. Ale když tady má zahradu, tak asi teďka v té zimě to asi není potřeba až taková. A se naučila čurat venku. Super. Tak se koukneme, holka, jestli něco umíme. Přines, je třeba mít míč jako jedna dář. Dobře. Mluvit, lehnout se. Dáme asi klasika senout, začnem. Já, kočka to umí už sama od sebe. Že dokud tady tohle toho taťku máme, tak budeme cvičit s ním, než nám ta dcera vyroste. Číča nám taky už roste. Tak uvidíme, jak bude vypadat ono. Dok je zestárla. No jasný, klasika. Je to ta Číča prostě z Lady a Trumpa. Hnusná kočka. Stále u toho zůstanu, že se mi nelíbí. No, vypustit ke mně hladit. Dát velký pamasek. Jo, ona je vlastně nenažraná, hlavně, že je takhle hubená. To mi přijde strašně divný. Prosím tě, kam ta kočka běží? Jakože se jí vrátila máma?
A vždyť mě furt ukazuje, že je v práci. Je fakt, že už by tady měla být. Asi prostě nějaký bug. Nevadí. Ona mi přejela psa. Promít mazlíčka ve famuli. Ne, to už jsme chtěli zkusit, ale dělat to nebudem. To by jako jediné, co by mě napadlo, když jsme to chtěli zkusit u famuli, takže si pořídím další mazlíčka a přeměním ve famuli. Ale nebudu to zkoušet na svý vlastní zvířata. Nebo na jiný zvířata. To jsme ještě neskoušeli, jo, vidíte. Zkusíme si pak najít nějaký zvíře na ulici a zkusíme to. To je dobrý nápad. Sofie se naučila sednout. Cože, ty mi jako sedíš na mý lince? Skákání na linku. Díci porci, chudinka dceruška si musela vzít snídaní. Pes leží v kuchyni, přitom tamhle má pelech. Kočka stále je na lince, tak tu musíme ještě teda naučit, že prostě na linku ne. Oh, bože, s nima to bude ještě nadlouho a těžké. A samozřejmě budí. Vždyť ses naučil vykonat potřebu venku. Tak proč otravuješ nás, bože? Možná dneska, když vlastně máme až o 12, tak až se nám vlastně mamka vyspí, tak bychom mohli jít někam do nějaké místnosti, ne místnosti, do nějakého místa, kde jsou vlastně kočky a psy. A zkusili bychom, možná to udělám hned, tu fámuli zkusíme. Samozřejmě tam pojedu sama, že jo, ať nikoho jiného neohrozím, ale z těch zvířat. Dobře, půjdeme sem, oblíbený kočičí místo, zkusíme ty kočky, protože ty celkem tam chodí často oproti psům, takže kočky asi budou lepší. Nebo třeba... Škoda, že na ty racky se dá kliknout a udělat fámuli. Rackovou fámuli by se mi, jako bych ji celkem chtěla. No, zkusíme to tady prošpintit, jestli tady už rovnou nějaká čiča není. Což vypadá, že asi zatím ne. Zahnat hejno prohlédu. Škoda, zatím to vypadá, že tady... Nebo holuba, to bych tak chtěla fámuli holuba. No, jdeme zkusit najít teda tu kočku. Ale vypadá to, že zatím marný. Asi budeme chvilku čekat. Je, s mamkou jsem v baru. Už jsem s ní dlouho nemluvila. Ne, nebudeš se stěhovat k nám. Chvilku si s tebou samozřejmě pokecáme, probírat klepy, ale já chci tu kočku. Ha, kočka. Ha, kočka. Taková zrzavá, hezká. Není moje? Tulák s tím není. Já jsem myslela, že ji můžeme hned jakože proměnit ve famuli a já se s ní musím seznámit. No tak se s ní seznámíme. Má takový dost divný oči, takový dost strašidelný. Ne, kam utíkáš, já chci tebe jako famuli. Kočko, kam jdeš? Bože, máme Vánoce. Můžete mi říct, kam jde? Do baru jde. Ale já se s ní chci seznámit. No jo, hačni si tam. Už se zastavíš? Děkuji. Já se s ní poseru. Já hele, další kočka, mecínka. Já jim chcem tuhletu. Taková huňat. Hele, další kočka. Je, to nemá podsázek. Prý ne. Tak zkusíme jinou. Opatrně. S tím bez toho ocásku je hustá kočka. To vypadá, že dobrý. Co tato? Ta vypadá taky dobrý. A chcem medí, anebo micinka. Dáme medí. Dáme pamlsek, že jo? Ať nás má ráda, že jo? Dát pamlsek. Musíte být tak uřvaný kočky. Tak ty nedostaneš, dostaneš ty. Aha. Asi si pořídím normálně kočku a tu proměním ve fámuli. To bude asi fakt jednodušší. Jdeme domů a dej mi přeměnit. Bože, kde ten pes byl? Tak ho jdem vykoupat, no, tak to děláme až večer. Vykoupat Sofii. Bože, kde se zase válela?
No jo, už je zase krásná, no nic. Já jdu teda do práce, teda pokud ne, jít do školy, jít do práce, jo, tak za chvíli jdu do práce. Sadím se, že až teďka se ona vyjde ven, tak bude zase zasraná jako prase. By mě zajímalo, kde se ona teda to... Stavět sněhuláka. Kde ona... Proč běhá jak dement? Dobře, nebudem to asi komentovat. Bože, mě to tak nebaví. Jo, to chcete. A možná bychom se mohli dát skákání, nebo vlastně věci pro psa. Ať taky, že jo, má nějakou zábavu. Že ať se tady jenom nenudí vlastně. Takže taťka s ním bude asi běhat. I s kočkou to můžu probíhat, to je možná trošku divný, bych řekla. Ale jenom malinko, opravdu. Ta kočka, Nebuď na tom. Ha, naučila se to, super. Aspoň něco, že jo. Jinak, jo, já tohle to nemůžu zrušit, protože jsem dítě. Kdy mi vůbec vyroste za hodně dlouho? Ní, jasně, za 12, super. Absolutně nevím, co s ní budu dělat, když je teďka dítě. Dovednosti dělat nemůžete, protože se vám to znova zruší. Jope, k čemu to dítě je? Jope, zbytečný zase. Jdeme pokračovat sněhuláka, uděláme hezkýho sněhuláka. Ten naše Sofie, ta je úplně drak. Strašně hyperaktivní mi přijde. A my se půjdeme radši najíst. Teda pokud mi udělala jídlo. Ne, já jsem si udělala. Nebo možná ona. To je jedno. Jo, a my si jdeme pořídit toho psa. Bych na to zapomněla. Tady se to dá udělat? Asi bych řekla, že ne. Dobře, tak to uděláme přes počítač a dáme domácnost, myslím. Adoptovat, jasně. Co adoptujeme, psa nebo kočku? Kočka, to si myslím si, že bude víc taková jako atypická, nebo jak bude vypadat ta famule. Tak doufám, že mi to ještě přijede teď a ne až večer. To jako ráno. Šklíba. Dáme šklíbu. A přijdeš mi ženská hned? Asi jo. Šmera, to je chlap nebo ženská? Tak tohle vidím poprvý. Dobře, moc často nenosím, teda nemám ty schody u baráku. Super, a kde je ta kočka? Ha, tady. A jasný, opatrně se přestavit, nejdeš chrápat. Prej ne. Mluvit. Dát pamlsek. To je bude nějakej... Vocasník, takže toho určitě přemíme na famuly. Takový ten čumák, jak má opas pátlej, tak by byla furt na sraně. Ale mluvení vypadá, že fajn. Pamosek dobrý. Co hlazení? Taky dobrý. Nabídnout přátelství? To ne? Ne? To je parchant. Všetí zase zima. Vždyť jsem to před chvilkou vypadal. Ti může být zima, boha. Poznat. Ty si máš povídat s tou kočkou, a ne s těma... Jo, tady je ta kočka. Takovej náročnej ten kocour. Náročnej, náročnej. Tady ta ženská, okej. Okay. Nepovídej se, starej se o tu kočku. Tak dáme adoptovat, třeba to bude rychlejší, když ji už budeme mít. Nebo taky ne. No jasný. Dáme šklíba.
A už ti můžu přeměnit na family? Prosím. Magie. Proměnit ve fámuli. Vím, že se ti chce spát, ale já chci fámuli. Já myslím, že se to přemění jako na malou příšerku nahoře. A ne, že to bude furt kočka. Ale já ji nechci jako fámuli. Je chudák. Nahradit, usprchovat se. Ježišmar, proč tady je mokro? Ona byla venku. Chudák holk. Lidi, já to tady ukončím. A budu asi vytírat a toho šklíbu dám pryč. Budu hnusná, jo, ale já jsem to dělala jenom kvůli tým fámuly. Nevadí. Do příštího dílu už tady ta nebude. Omlouvám se, ale ta kočka je hnusná. Pardon, kdo jí má, ale mě se nelíbí. A fámule nebude a uvidíme, co budeme dělat v příštím díle, když tak mi to pište do komentářů, jestli máte nějaký nápady, protože mi nic nenapadá, proto dlouho taky nic nevyšlo. A uvidíme se tady už u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.